Že nemůžu dát půl. Já ještě donutím ty roguny mi kikovat. 5, 4, 3, 2, 1. Are they alliance? Tak jich pojď ani fakt na tu hvězdičku, aby nedostavil lidi a ten blind. Jo, kikněte mi toho jednoho, prosím. Na hvězdičku, tam. Kikněte mi to jedno, co tam tak divně stojí. Nejí čas. Lightning Fate, bacha. Budeme mít lepší gear, tak se tento boss prostě bude dávat za minutu. Blinding Fate, bacha. 3, 2, 1. Okej, miavky. Otočí. Blinding Fate. No, to je úplně něco jiného, ty vole, ty tam boss nic nedělá. Otoči. The light judges all. Teraz ho trochu nastakujeme, ale nic strašného to nebude. The reckoning is at hand. To arms! Drive back this wretched horde! Ty vole, oni vyběhají vody vždycky, kokoť. Ty vole. No. Bacha, otočit. Já si to musím jít schodit, jo. Je mi líto. Kikněte mi tam prosím tu vzadu úplně, co tam je u bose, tu atku. Otočit. Otoči. 3, 2, 1. A nebo jak si schodit taky, jo. Otočit. Už není kam. Easy. To je teď ta atka nakladala jak mě, jak jste vyně. To je jiná toto. Hero, vole, jdi do prdele. Oh. Oh. To není možný, vole, to.